Tak ještě jednou dobrý den, díky za slovo. Nevím, jak moc to bude odborné, snad to nebude moc odborné. Mé jméno je Jiří Kozel, jsem z Masarykovy univerzity, konkrétně z Ústavu výpočetní techniky. A v první řadě bych chtěl poděkovat Kubovi, Vojtovi a Davidovi za to, že to tady celé prostředí organizují, protože myslím, že to je super akce a hlavně je to skvělá příležitost, jak se zase s váma všema potkat, i když s některýma se vidím poprvé, ale věřím, že ne na postav. A je to i mnoho známých tváří. Dovolte mi na začátek říct něco krátce o mně a o Ústavu výpočetní techniky. Ústav výpočetní, asi hlavně o tom, Ústav výpočetní techniky je docela zajímavý kýštát, protože není pod žádnou fakultou. A spousta lidí na Masarykově univerzitě vlastně ani neví, co ten ústav dělá, což je docela zajímavý. Je to poměrně velký ústav, má asi 150 zaměstnanců a stojí mimo veškeré fakulty, je v podstatě na úrovni fakulty, nebo na úrovni ostatních fakult. A jeho úkol není vyučovat studenty, ale jeho úkol je takový provozně vědecký, bych řekl. Zhruba půl na půl provoz a věda. S tím, že co se týká třeba toho provozu, tak Ústav výpočetní techniky zajišťuje kompletně počítačové sítě pro celou univerzitu Masarykovu. Možná někteří zaměstnanci, určitě studenti, nevím, jak to znáte, systém INET, ve kterém jsou například všechny kompletní mzdy celé univerzity a tak podobně. No a mimo jiné, ten Ústav výpočetní techniky má jedno takovou pidi skupinu čtyř vývojářů, kteří se starají o geografické informační systémy, prostorová data a věci s tím související. A já jsem vlastně jedním z nich. Takže jsme taková jako hodně malá část toho Ústavu výpočetní techniky, ale snažíme se dělat věci, které nás baví a o kterých věřím, že mají nějaký smysl. Tak, dneska budu hovořit o Kompasu, což je takový, říkáme tomu prezentační webový GIF, jak přesně to vypadá a o čem to je, k tomu se dostaneme záhy. Pokud by jste někdo nějak strašně moc toužil potom navštívit ty slajdy nebo si nějak uchovat, tak ty slajdy jsou vystaveny na slides.com, jmenuji Jiří Kozel. A budou tam až na věky věku, nebo dokud ta stránka nezamítne. Tak v první řadě bych pohovořil o tom, co vlastně v Kompasu, což je ten náš systém, který vidíme, co tam je za data. Protože ty data jsou sami o sobě docela zajímavý a myslím, že i docela unikátní. A jsou na geografický, nebo jsou na kysácký prostředí ne až tak objektivní. Protože to nejsou vesměs data zvnějšku, ale jsou to vesměs data zevnitř budov. Jsou to vesměs interiéry budov. Konkrétně máme v systému data o asi 300 budovách a z toho 150 těch budov má plány interiéru. To znamená, že tam najdete místnosti, dveře, okna, stěny a všechny tady ty věci související s tím takzvaným stavebním pasportem. Pro představu čísla vidíte, je to asi 22 000 místností, 23 000 dveří. A to všechno je georeferencované a to všechno je v polygonech. Plus k tomu jsou samozřejmě navázané nějaké atributy a ty objekty mezi sebou jsou provázané nějakými vazbami nebo vztahy. Když se to potom hodí na mapu, tak to vypadá například takhle nějak. Tady vidíte rok budovy DS Filozofické fakulty, konkrétně část prvního a prvního podlaží. Myslím si, že na první pohled se zorientujete v tom, co jsou dveře, schodiště, okna a tak dál. A tady to nalevo a dole, to je část nějaké vnější plochy, to znamená tam nějaký chodník a nějaké travnaté porosty. To je stavební pasport. To je první velká kapitola dat, který v Kompasu máme a o který se vlastně tak nějak v rámci naší skupiny staráme.
nebo možná staráme, není úplně to správné slovo, já bych měl ještě říct, že ty data jako taková pořizují a do databáze nalívají kluci z SUKB, právě Univerzitního kampusu Bohunice. A my jim vlastně zajišťujeme provoz té databáze a nad těma datama potom programujeme nějaké aplikace. Druhá velká skupina dat, kterými Masarykova univerzita disponuje, je tzv. Technologický pasport Masarykovy univerzity. Ten technologický pasport obsahuje asi 180 000 zařízení, které jsou rozděleny do nějakých 10 základních systémů, elektřina, voda, plyn, kanalizace a tak dále. Jsou tam rozvody laboratorních médií, hasičské zařízení a podobně. Ty zařízení nejsou tam zařízení typu počítač, ale jsou tam spíš zařízení typu zásuvka, jistič, vodovodní kohout a tak podobně. Mezi těma zařízeními existují nějaké prostorové i technologické vazby. No, například tento jistič najdu v tomto rozváděči, nebo tento jistič, na tento jistič jsou napojené tyto zásuvky. Tohle všechno je v tom pasportu zmapované. A zase všechny tyto věci jsou georeferencované, jsou ve vektorech, tentokrát už to jsou body, linie i plochy. A zase jsou tam atributy a vazby. Když se to potom hodí na mapu, tak to vypadá už trošku barevněji a je tam trošku víc informací, samozřejmě v závislosti na měřítku. A může to vypadat třeba nějak takto. Tak, to by bylo k těm datům. Zeptám se možná jen tak pro orientaci, jestli ať zvedne ruku ten, kdo už někdy dělal něco tady zhruba s takovýma to datama, to znamená nějaký stavební nebo technologický pasport, jestli máte někdo zkušenosti. Přikolivě, jedna ruka. Jo, pár ruk vidím, tak super. Takže to není úplně tak jako neobvyklý, to jsem rád. Tak, teďka k tomu našemu systému, k tomu kompasu, co to vlastně je. Já jsem říkal, že to je prezentační webový GIS. Ona je to v podstatě prezentační vrstva nějakého GISu. A kompas je opravdu o prezentaci těch informací, o přístupu k ním. Kompas jako takový se začal programovat asi 2,5 roku zpátky. A začal se programovat z toho důvodu, že předchozí aplikace, které k prohlížení těch dat sloužily, tak už nějak technologicky uživatelsky zastaraly a už nebylo únosné je dál udržovat. Takže z toho důvodu se univerzita rozhodla, že je potřeba začít to, nebo udělat to prostě znovu, snad lépe, a dala nám to za úkol. Při navrhování té aplikace jsme se snažili hlavně na to, aby ta práce s těma datama byla snadná, aby ty data byly snadno dohledatelný, zobrazitelný. No a oproti té předchozí aplikace, aby to bylo i trošku stabilní a i trošku rychlé, nebo aspoň trochu s ohledem na ta data. Další důležitou informací ke kompasu je, že my máme de facto, nebo kompas má de facto dvě skupiny uživatelů. Na jedné straně stojí správci budov, což jsou správci budov, techničtí pracovníci, kteří mimo jiné vyměňují prasklé žárovky, vodovodní kohoutky a kromě toho řeší nějaké stavební úpravy, domluvají se s výtahářskými firmami a tak podobně. A jsou to, řekněme, jsou to lidi, kteří o těch zařízení potřebují vědět poměrně hodně věcí. A kromě toho máme samozřejmě ostatní zaměstnance a hromadu studentů, pro který určitě může být taky zajímavý zjistit si, kde zrovna mají přednášku, nebo kde je sakra kancelář 555. Ty dvě skupiny mají samozřejmě každá trochu rozdílný požadavky. K tomu se vrátím ještě na konci, ale i tak jsme se nějak jako snažili ten kompas postavit tak jako trošku kompromisně, bych to řekl. Aby vyhovoval
trochu těm a trochu i těm. Ještě důležitá věc, ti správci budov mají vlastně jako jediný přístup do technologického pasportu, plus mají samozřejmě přístup do stavebního, a všichni ostatní zaměstnanci a studenti mají přístup do stavebního pasportu. Tak, teď bude následovat nějaká asi odhadem tak 10-minutová, uvidíme, jak to půjde, ukázka toho našeho slavného kompasu, a potom bych pověděl něco o jeho architektuře, něco o tom, co se nám osvědčilo při vývoji a co se nám naopak neosvědčilo při vývoji. Protože myslím, že sdílení takovýchto věcí patří právě do tady té otevřené komunity. Tak, kompas, pokud se tam přihlásíte, pokud byste se tam chtěli někdo přihlásit, třeba z našich studentů, tak odkaz je na stránce geoportalu.cz. Pro vás ostatní, bohužel, vy se tam nepřihlásíte, ale nemusíte smutnit, protože vám to zkusím ukázat tady na přednášce. Nebo tady na prezentaci. Tak, začnu. Jo, vidíte tady tradičně mapové okno plus nějaký pravý ovládací panel. Ale začnu s tím, co asi v kompasu dělá každý, a to je, že něco hledá, třeba nějakou budu. Začnu třeba s rektorátem, který je na Žerotínově náměstí, rektorát Masarykovy univerzity. Tak. A v tuto chvíli, nebo tak, jak jsem prohledával, tak, jak jsem našeptával, tak jsem vyhledával řádově přes nějakých těch třeba 45 tisíc objektů, protože mám zapít jenom ustavení pospor. Můžu se podívat třeba na budovu BHA 30, což je teda budova A29 na kampusu. K tomu značení to by bylo vlastně na další povídání. Tak. No a můžeme se podívat, to by byly teda budovy, zatím jsme nenahlídli do toho interiéru. Já mám každé pondělí odpoledne přednášku učebně ze 4, takže když se naučím ze 4, tak prostě jednoduše, tak je to dokonce jediné označení, nebo jediná učebna v rámci univerzity má označení ze 4. Tak jsem se dostal vlastně už poprvé do nějakého měřítka, kde vidím i interiéry budovy. Mí tam teda místnosti, dveře a tak pro mě. Tak. Z toho, co by vás mohlo zajímat, tady to okno detailů, asi jak jste zvyklí, zobrazují nějaké atributy. To by nebylo možná až tak neobvyklé, ale ono zobrazuje v podstatě i vazby nebo nějaké asociace mezi těmi objekty. Takže já se tady můžu jednoduše prokliknout třeba do druhého nadzemního podlaží té budovy, do té samotné budovy. Můžu se podívat na nějakou organizační složku, což je Přírodovědecká fakulta. Vidím, že ta Přírodovědecká fakulta má 42 budov. A tady máme třeba nějakou seismologickou stanici někde úplně mimo Brno. Tak. Vrátíme se zpátky. Samozřejmě, když pracujete s budovami, tak je to trochu něco jiného, než když pracujete s terénem, protože budovy mají několik podlaží nad sebou a vy v jednu chvíli musíte vidět, nebo můžete vidět maximálně jedno podlaží. Takže je potřeba uživateli umožnit mezi těmi podlažími nějakým způsobem se přepínat, čemu slouží tady ten jednoduchý ovládací prvek.
Takový ti odborníci nebo techničtější uživatelé ti potom ocení i možnost dobrazit si například dvě podlaží zároveň. Když se třeba plánují nějaké stavební úpravy nebo se řeší, kam vlastně přesně vede tady tohle to potrubí, tak vlastně možné zobrazit si například dvě až čtyři podlaží zaraz a vidíte vlastně, každou chvíli vidíte polohu kurzoru myši v tom dalším podlaží, které máte zobrazené. Tak, okny k tomu moc zajímavého nemáme. To ještě by bylo k těm méně obvyklým, nebo to je jeden z těch méně obvyklých nástrojů. Co bych vám ještě rád ukázal, tak je tady export plánů budovy nebo místnosti nebo podlaží. Myslím, že jsem tady někde zahlídl i autora původní aplikace. Možná už tady není. Je tady někdo za kantor? Čau. Tak ten to dělal tuším v rámci diplomky nebo bakalářky. Potom to Michal Copák nějakým způsobem z toho udělal webovou službu, kterou my využíváme. A funguje to asi tak, že si zvolíte například podlaží nebo budovu nebo místnost. Všimněte si, že ta místnost je samozřejmě nějak natočená tak, jak je geograficky správně. Ale když byste chtěli vytisknout plán té budovy na nějaký papír, tak byste asi byli rádi, aby se vám ta budova nějak natočila. A k tomu právě slouží tady ten export plán podlaží. Můžete si zvolit vrstvy, které chcete vyexportovat, můžete si zvolit popisky, které chcete vyexportovat. A když si to... Když si to všechno nastavíte a kliknete na kouzelné tlačítko, tak to snad něco vrátí. Tak a vidíte, že výsledkem je vlastně krásně natočená budova. Tak, jak vlastně optimálně odpovídá tomu formátu a tomu té velikosti toho papíru. Tak, to by bylo asi všechno ze stavebního pasportu. No a možná bychom se teďka mohli podívat na ten technologický. Nebo ono to samozřejmě není všechno, ale já se snažím vybrat takové ty věci, které nejsou až tak obvyklé v jiných aplikacích. Tak, dejme tomu, že bych si chtěl najít svoji kancelář 555, která je pátem patří na rektorátu. Tak, vidíte, že už se mi tam začínají zobrazovat vlastně ta zařízení technologického pasportu. Víceméně každá ta barva, vidíte tam nějakou modrou, oranžovou, žlutou, červenou, tak zhruba každá barva odpovídá jednomu systému. Není to úplně jednak jedné, ale plus minus to tak funguje. To, co je žlutě, to je silnoproud, takže to jsou nějaká světlá zásuvky. To, co vidíte teďka bílé, tak je slaboproud, to znamená nějaký telefon, nebo telefonní zásuvky, počítačové zásuvky a podobně. To, co je tady tou růžovou, červenou nebo starou růžovou, tak to jsou rozvody teplé vody, takže to plyní. Tak. Dejme tomu, že nevím, nějaký třeba udržbář řeší situaci, že potřebuje se nějak trošku víc vrtat ve světle, to znamená, by si rád vypl elektřinu tady k tomu svítidlu, takže by ho zajímalo, kde vlastně najde jistič tady k tomu svítidlu. To je jedna z informací, která v tom technologickém pasportu je uložená. Je to vlastně vlastnost, která je pojmenovaná rodič respektive předchůdce, víme, že je to nějaký jistič. Takže já se na tím jistě jednoduše prokliknu a vlastně
hnedka okamžitě v mapě vidím, kde to zařízení, nebo kde ten konkrétní listič najdu. A stejně tak se můžu vlastně podívat uvnitř, jakého zařízení ten listič najdu. Protože ten listič je nějaký vnitřní zařízení a má i uvnitř nějakého jiného zařízení, konkrétně nějakého rozvaděče. A vidím, že spolu s tím jističem tam najdu ještě 37 dalších nějakých zařízení v tom rozvaděči. Takže to jsou zhruba ty vazby, které jsou v tom technologickém pasportu zachycené. Můžu samozřejmě k tomu, abych se dostal k těm objektům k tomu technologického pasportu, taky použít to vyhledávání. Tady už je teda asi o 180 000 objektů víc. Já zkusím najít třeba všechny telefonní zásuvky, které jsou v té naší kanceláři. Zásuvka telefonní, tak už se mi to ustálilo na nějakým rozumným počtu. A vidíte, že mi to našlo čtyři zásuvky. Můžu se všechny proklikat. Dvě jsou vždycky nad sebou. Vidíte, že mi ta bublina zůstává na stejném místě, ale tady v tomhle místě se mi mění atribut, což je vlastně výška té zásuvky, jakoby výška nad podlahou. Tohle to není jediný způsob, jak získat seznam zařízení, které jsou v konkrétní místnosti. Můžu na to použít zase tady ten detail takzvaný, kdy když jsou v té kanceláři, tak tady vidím seznam všech zařízení, které se v té kanceláři nacházejí. A když byste se trošku orientovali v těch systémech, podsystémech, tak si tady najdu zásuvky a mezi nimi budou i ty, a to jsem musel odpůjdu. Takže pardon, ale tak našel jsem aspoň zásuvky elektrické. Takže kdybych hledal ty telefonní, tak se musím podívat do slaboproudu. Vypička se vloudila. Tak tady mám. Tady jsou ty čtyři telefonní zásuvky, které jsem si před chvíli našel trošku jiným systémem, nebo trošku jiným způsobem. Tady ten seznam zařízení nefunguje jenom pro místnosti, funguje stejně tak i pro podlaží. Takže tady vidím, že v tomto podlaží mám 1811 zařízení a stejně tak funguje pro budovy. No, takže v celé budově na rektorátu je evidovaných 12 000 a jedno zařízení. Tak. No, to jsem zhruba tak prošel všechno, co se týkalo té ukázky typické, ne? Z toho, co jsem vám teda chtěl ukázat. A teď bych se vrátil zpátky do prezentace a pověděl ještě něco o tom, jak je vlastně kompas postavený a zkusil vám říct nějaké poznatky nebo to, co si myslím, že se nám osvědčilo a co se nám naopak neosvědčilo. Architektura kompasu, myslím, není překvapivá, možná až na použitý software. Databázy běžíme na Microsoft SQL serveru, mapový server používáme ArgiServer. Obojí je v podstatě z historických důvodů, univerzita už hrozně dlouho spolupracuje s SRI a vlastně od začátku, když se tady ten pasport začal revidovat, tak od začátku se na to používají SRI technologie. Nějaké drobnosti na serveru máme dopsané i v C#, ale snažíme se spíš jako využívat na maximum to, co nám dává ArcGIS REST API, což je restové rozhraní dost podobné jakémukoliv jinému restovému rozhraní. Takže snažíme se využívat na tom serveru spíš tady tohle. Klient, což je vlastně ta hlavní část kompasu, nebo to hlavní, do čeho jsme vložili nejvíc práce a času, tak ten je napsaný v open sourceových projektech, to úplně REST3, věřím, že všichni znáte, plus JavaScriptová knihovna Google Closure, obojí open source.
ještě jedna nebo dvě věci k tomu rozhraní. My přes to rozhraní přenášíme jednak obrázky, protože vlastně všechno, co jste viděli v té mapě, tak jsou rasterové obrázky. Plus ale přenášíme i ostrá data, to znamená přímo ty atributy, ale i geometrie těch objektů. A to k tomu, aby jsme třeba mohli zvýrazňovat ten objekt, který je zrovna vybraný. Důležitý je si uvědomit, že všechny ty obrázky, které ten server generuje, tak generuje na vyžádání. Nejsou tam žádný předgenerovaný tlačítce. Už vím, co jsem neukázal. Neukázal jsem vypínání různých vrstev, což je v té mapě možný, ale myslím, že to si každý z vás dokáže představit. Takže to jsem vás na tač tak moc neodpíl. Nicméně je důležité si uvědomit, že v mapě je možné si jakoukoliv vrstvu vypnout, zapnout, což je důležitý třeba pro ten technologický pasport, kde těch objektů už je tak hodně. A je rozdíl, jestli jste elektrikář, nebo jestli zrovna řešíte něco s elektřinou, tak vás asi nezajímá, kde zrovna je to pení. A naopak. No a teď k tomu, co se osvědčilo a neosvědčilo. Začnu s tím, co se neosvědčilo nám a to z toho důvodu, abych skončil s tím pozitivnější, co se osvědčilo. Neosvědčilo se to, že máme jeden vzhled aplikace a dat a máme dvě skupiny uživatelů. Ty dvě skupiny uživatelů jsou na jedné straně ti správci, budov, a na druhé straně běžní uživatelé, studenti, zaměstnanci. Je to z toho důvodu, že si každá ta skupina však vyžaduje něco jiného a to kompromisní řešení prostě neúplně funguje. Určitě by bylo mnohem lepší pro obě strany, když by se ta aplikace dokázala nějakým, byť třeba malým způsobem, ale přizpůsobit. A netýká se to jenom toho, že studenti asi nepotřebují pracovat se stromem technologií, no, to zrovna byl špatný příklad, ale netýká se to jenom funkcionality, ale týká se to i třeba názvu budov. Asi jste si všimli, že tam v těch názvech se zobrazovaly nějaký divný kódy, ve kterých byly písmenka a čísla, jsou takzvané polohové kódy a ty jsou důležitý pro ty správce budov a pro nás, ITáky a tak podobně, ale určitě nejsou důležitý pro běžného studenta. Že? Neosvědčilo se dělat Kompas jako aplikaci jenom pro desktop. To bylo v podstatě takový výchozí zadání, ze kterým jsme vycházeli před dvěma půl rokama, když se o tom začalo uvažovat. A už teď se ukazuje, že prostě i když je to dělaný pro desktop, tak bez tak ty lidi tam jako chodí z těch malých zařízení a nikdo jim v tom nezabrání a je prostě nutný, dneska už je to jasný. Před dvěma půl rokama už to bylo sice tak jasný, ale vedení se to úplně nezdálo. Takže myslím si, že teď už jim je jako čím dál jasnější, že teď už je jim to jasný, že je potřeba tyhle ty věci udělat i pro malých zařízení. Nahrávání většího množství dat při startu aplikace taky nebyl moc dobrý nápad, toho jsme se do této chvíle ještě úplně nezbavili, ale je to něco, čeho byste se měli, nebo my všichni bychom se měli vybavovat. A taky, to teda není úplně z Kompasu, to je z jiného projektu, nebyl dobrý nápad psát více propojených javascriptových aplikací. Kompas je jedna velká javascriptová aplikace, to, když se to zkompiluje, tak je to jeden velký javascriptový soubor. A na jednom projektu jsme třeba pracovali s tím, že jsme měli dvě aplikace, které si mezi sebou toho uživatele tak nějak linkali. A nebyl to dobrý nápad v tom, že když člověk přecházel z jedné aplikace do druhé, tak to prostě bralo na standardní množství času a ten uživatel poměrně dlouho musel čekat. A už to nešlo nějak jako rozumně vyladit. Tak, teďka k tomu, co se osvědčilo. Nevím, jak se na to časově už asi, je to v pohodě. Tak, 5, maximálně 10 minut. OK. Osvědčily se nám dvě databáze. Jedna, tady to mám úplně špatně, teď na to koukám. Mám tam prezentační plus publikační. Jedna databáze je ta zdrojová, ve které máme ty data uchované, ve které je editujeme. A druhá databáze je ta prezentační, respektive publikační. V podstatě synonymy.
ta ostrá databáze, ta zdrojová, to je jakoby pěkná databáze, kde jsou splněné normální formy, nejsou tam duplicity, dobře se s tím pracuje, dobře se to edituje. Ta publikační databáze, tam jsou naopak všechny normální formy porušení, data jsou tam zduplikované. Ale je to všechno dělané proto, aby ten kompas dokázal nad tou strukturou rychle vyhledávat, aby ty data dokázal rychle zobrazovat. Vlastně díky tomu si myslím, že kompas je, věřím tomu, že je jako relativně rychlej na to, že pracuje s těma datama, se kterýma pracuje. Osvědčilo se nám vlastně pro snadnější práci s datama, protože máme tam docela hodně tříd, třeba v tom technologickém pasportu, tam je, teď nevím přesně, ale určitě je to přes 150 různých typů zařízení. Takže se nám osvědčilo udělat si vlastně model pro každý tady tenhle ten typ a udělat si nějaké mapování mezi tím modelem a databází, což nám potom usnadňuje jakoby nahrávání těch dat ze serveru na klienta. Na klientovi si vlastně jenom řeknete, že OK, tak teď chci nahrát tady všechny žárovky s těmato atributama a ta aplikace se podívá, jestli náhodou už ty data nemá nahraný, pokud jo, tak vám je rovnou vrátí a pokud je nahraný nemá, tak si pro ní sáhne na server. Tady ten systém vychází trošku z MetaModel General Feature Model. Myslím, že je tady pár studentů, kteří už to nikdy slyšeli, které tím pravidelně učím na přednáškách. Takže tohle je třeba způsob, jak se něco z těch šílených specifikací občas přehodí trošku do praxe. Osvědčilo se nám nahrávat data, až když jsou potřeba. K tomu je docela s výhodou, nebo musím říct, že jsme docela s výhodou využili takového striktního rozlišování u modelových tříd hodnot null a undefined. Možná jen se tam, kdo všechno tady programuje v JavaScriptu. Tak třeba pětina. Tak to, tohle je teda hlavně pro tu pětinu, která někdy něco měla s JavaScriptem společného. V podstatě undefined pro nás znamená, že hodnotu daného atributu zatím ještě neznáme a vlastně vůbec nevíme, jaká by mohla být. Kdežto null pro nás znamená, že už víme, že ta hodnota třeba neexistuje. Tak. Osvědčilo se nám vytvářet data jenom jednou, to znamená v podstatě šahat si na ten server jenom pro data, který jsme ještě nenahráli. To je asi jasný. Kromě toho se nám osvědčilo nahrávat kód, až když je potřeba. Kompas jako ta aplikace už je teď docela velká. A ne, už jako není, ukázalo se, že není udržitelný, aby to prostě do nekonečna. Takže jsme teďka začali pracovat na tom, abychom vlastně tu aplikaci nějak modularizovali. A vlastně až třeba v okamžiku, kdy uživatel klikne na tlačítko export plánu, tak až v tu chvíli se teprve stáhne ten kód, který celé to exportování provádí, nebo který je zodpovědný za celou tu komponentu, a až potom se spustí. Tady jenom pro znalí, my k tomu zatím využíváme vlastně modulární systém přímo od Google Clojure, který není moc podobný klasickému packageování v Node.js, ale teď nedávno Google Clojure zveřejnil novou metodu, která se jmenuje Google Module a která v podstatě umožňuje i nad knihovnou Google Clojure používat balíčkování, který je dost podobný tomu, jak ho znáte z Node.js. Takže to je taková technická poznámka. Osvědčilo se nám držet stav aplikace v URL. V kompasu na tom zatím pracujeme, možná jste si všimli, když jsem se hýbal v kompasu z místnosti na místnost, tak se měnila URL adresa, ale to zatím ještě neběží v ostrým kompasu, na tom se teď zrovna pracuje. A má to spoustu výhod, které jsou, věřím, vývojářům asi docela zřejmé. Osvědčilo se mít validátory pro objekty, které se mění. Pro validátory hodnot atributů. Pro objekty, které se nemění, tak samozřejmě ty validátory tak nějak třeba nejsou, ale tam, kde se to mění, tak se tak dojí. No a osvědčilo se nám poctivě indexovat.
protože když to není indexovaný, tak to lítá tak o poznání pomalejší. Poslední slide, tak věřím, že se vejdu do těch 5-10 minut. Strašná blbost, není to až tak z kompasu, je to z jiného projektu, osvědčilo se nám jedno vyhledávací pole. To, co asi všichni vědí, Google to ví už hrozně dlouho. Ale někteří uživatelé to úplně nevědí, nebo si to úplně sami neuvědomí. Dělali jsme nějaký projekt s filozofickou fakultou, kde samozřejmě na začátku jsme dostali zadání, podle čeho všeho by měli být schopni vyhledávat nějaké ty svoje záznamy. Takže jsme implementovali několik vyhledávacích polí. No ale nakonec se vlastně ukázalo, že to všechno sice pěkný, ale ti uživatelé tam vlastně vždycky potřebují na začátku to jedno jediné okno, do kterého napíší to, co hledají. A až pokud nenajdou to, co hledají, tak potom možná teda šáhnou k nějakému tady tomu komplikovanějšímu vyhledávání. Takže když vám uživatelé budou tvrdit, že chcou hrozně sofistikovaný formulářový systém, tak se zkuste nejdřív nasměrovat k tomu jednomu oknu a potom možná něco dalšího. V Kompasu existuje více cest k datům. Já jsem vám ukazoval, že můžete klikat na mapu, můžete vyhledávat fulltextové, můžete se proklikávat z jednoho objektu na druhý pomocí toho detailu. Vynechal jsem strom budov, strom technologií a nějaký oblíbený objekty a tyhle věci. No a myslím, že docela fajn věc je i každému typu objektu přiřadit jednu samostatnou ikonu, protože to ulehčuje takovou vizuální orientaci v tom celém systému. Tak a to je všechno, co jsem si pro dnešek připravil, takže děkuju za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak se pokusím na ně odpovědět. Děkuji, Jirko, myslím, že to je doslova ojedinělý, co akademická instituce dokáže vybudovat za celku úžasnej kyselský software, nebo nevím, jestli i ostatní akademici mají něco takového. Já teďko nechci říkat, že nemají, ale je to fakt jako určitě ve světě existují podobné systémy, u nás nevím, na rovi by věděl. Já bych přišel, možná David, jestli něco má někde na to. A nechci tam náhodou tady něco, bude masalička. Jako tam samozřejmě jsou klíčový ty data, že jo? A to si myslím, že má masalička docela dobře podchycený, ale... A přejdu k otázkám, umíte i třeba indoor navigaci, umíte i navigovat, nebo chystáte se? Chystáme se, už je vypsaný, nebo už bylo zpracovaných několik bakalářek, diplomek, tuším tři si uvědomuji. A teď vlastně Andrea Kino má jedna z těch čtyř vývojářů v té naší skupině, tak má v plánu se tím zabývat v rámci svojí disertační práce. Ty data aktuálně nemají topologii, ale jsou docela geometricky přesní, takže ta topologie z nich jde vydolovat docela pěkně. Ale bude potřeba k těm datům občas přidat nějaké atributy, které tam ještě nejsou. Aktuálně třeba neevidujeme, nebo atributy, nějaké informace. Neevidujeme aktuálně třeba, kde se vstoupí na schodiště a kde se z něj vystoupí. Máme to schodiště podstatně nakreslené jenom jako polygon nebo jako linii. Jakým způsobem řešíte značky dveří, body nebo linie, jaká se řeší natočení? To souvisí s tou motivací. Teď asi úplně nevím, dveře mají vlastně jinak ty samotné dveře, což je polygon, který je hnědě vybarvený, a plus je tam naznačené otvírání dveří, tak jak to asi znáte ze stavebních plánů, a to jsou, myslím, jenom linie. Tak to by asi měla být odpověď na otázku. Z data zobrazování, ve 3D plánujete nějaké 3D zobrazování? Z těch dat už se generovaly nějaké 3D plány budov, a zase možná... Ale ne. Už to asi není. Byly na to taky nějaké studentské práce. Já se přiznám, že já jsem tu éru nezažil, když se z tohoto 3D generoval, takže já nejsem úplně schopný na to odpovědět. Ale kluci pasportáci, kteří ty data do databáze sypou, tak vždycky tak jako jednou za čas utrousí poznámku, že oni k těm datům mají vlastně ty výškové informace, ale nemají to, ty výškové informace mají v atributech, nemají v geometrii.
A právě to, čeho by chtěli dosáhnout, tak aby tu výškovou informaci dostali i přímo do geometrie. A myslím si, že potom by to bylo pro Jirku jednodušší. Takže určitě to lze, ale já už si nepamatuju, jak moc je to složitý to dělat, protože já jsem to nedělal. Ono se to dělalo třeba 4-5 let zpátky a to jsem tady ještě nebyl. Říkal jsi, že k těm datům se momentálně dostanou akorát studenti, zaměstnanci. Ti se dostanou do Kompasu. A plánujete do budoucna nějaký veřejný API? Abychom si na tím třeba udělali aplikaci mobilní a tím vám pomohli. Mohli bychom to volat nad vaším systémem. Jako veřejný API, teď je otázka, co je tím vlastně myšlený, protože my jakoby API používáme to od ArcGISu, teď aktuálně, protože učíme na ArcGISu, a my to spíš o tom, aby jako univerzita dala nějaké oficiální posvěcení, že ta data chce zveřejnit. Jo, jakoby tahle ta všechna. A ona je otázka, jako určitě univerzita nechce zveřejnit technologický platform, ale věřím tomu, že když by se to dobře podalo, tak jakoby nebyl až takový problém univerzitu přesvědčit, aby úplně otevřela většinu toho stavebního pasportu. Ale jakoby žádný podnět tady tímhle směrem zatím na univerzitu nepřišel nějak jako zmenší. Možná v rámci vzitka to mohu podávat, ne? Bude to zřejmě potřeba nějakou oficiální cestou, ale jako já určitě nejsem ten člověk, který o tom může rozhodovat. Že bychom to napsali tady na tabuli a tak bych prostě udělal čárku třeba. Já to pak nefetím a to šlo tam na rektoru. A ne, to musíš poslat ty, protože já jsem za nic nenech, tak dobře, bylo zvenčí. No, já ještě taky nějaký tady uvazek mám, tak možná ještě někoho jiného. No, zrovna Honza je tak mediální osobnost, že a jako oni jsou tam samozřejmě nějaký věci, třeba co se týká bezpečnosti, jo, jako asi je otázka, protože jestli je dobrý nápad dávat, zveřejňovat takhle jako na zlatým podnose plány všech budov. Je to fakt nadvážení. Dokážu si představit udělat aplikaci mobilní pro zlodě. A jak moc často se vám mění data pod rukama, jak moc často se mění ty plánky a jak s tím pracujete? Plány budou, ten stavební pasport typicky se, jak to samozřejmě, když se staví nová budova, tak přijde na nás velký balík dat, který se nějakou chvíli zpracovává. U těch ostatních budov se to aktualizuje, když se dělá nějaké stavební úpravy. Upřímně řečeno, jak často se to aktualizuje se to furt. Jo, kluci pasportáci, co na tom dělají, tak na tom opravdu dělají od rána do večera. Univerzita se rozšiřuje, neustále se něco přebudovává. A my tím, že máme dvě databáze, tak oni vlastně pracují s tou ostrou. A my to do té prezentační sypeme jednou za 24 hodin, vlastně přelíváme ty data, takže jednou za 24 hodin to aktualizujeme, to co je vidět na rovni. A co když by za váma přišla firma, třeba Česká spořitelna, která má spousty budov a řekla, že by chtěla používat vaše technologie? Tak to bychom samozřejmě byli velmi rádi, sedli jsme si k jednomu slovu. Takže a kdyby za váma přišel komerční nebo akademický subjekt, bylo by možné s vámi nějak spolupracovat vaše technologie? Určitě jo. Vlastně kromě tady té aplikace existují i dvě metodiky na ten stavební pasport a na technologický pasport. A pokud vím, tak v minulosti minimálně jedna tady z těch metodik už se nějak prodávala nějakému komerčnímu subjektu. A to už je teda několik let zpátky. Já myslím si, že jako, určitě bychom byli rádi. Děkuji.